Nakladatelství Voxy uvádí audioknihu Jenny Hanové Všem klukům, které jsem milovala. Přeložila Romana Vyčíková. Čte Eva Josefíková. Ráda si schovávám věci. Ne jako pes, co schovává kosti, nebo jako veverka, co hromadí oříšky na horší časy. Já si schovávám hlouposti. Porcelánové zvonečky, takové ty, co se dají koupit v obchodech se suvenýry. Vykrajovátka na sušenky, která stejně nikdy nepoužiju, protože k čemu by mi byly sušenky ve tvaru nohy? Stuhy do vlasů. Milostné dopisy. Dalo by se říct, že ze všech věcí, co si schovávám, jsou moje milostné dopisy to nejvzácnější. Dávám si je do modrozelené krabice na klobouky, kterou mi mamka koupila ve starožitnictví ve městě. Nejsou to milostné dopisy, které mi někdo poslal. Takové nemám. Jsou to dopisy, které jsem napsala já. Jeden pro každého kluka, kterého jsem kdy milovala. Celkem jich je pět. Když je píšu, nenechávám si nic pro sebe. Píšu, jako by si to dotyčný nikdy neměl přečíst, protože si to taky nikdy nepřečte. Každá tajná myšlenka, každý miniaturní postřeh, věci, co jsem si v sobě střádala, to všechno sdělím listu papíru. A ten pak strčím do obálky, zalepím, napíšu adresu a ukryju do své krabice na klobouky. Nejsou to milostné dopisy v tom pravém slova smyslu. Jsou to dopisy, které píšu, když už nechci být dál zamilovaná. Jsou jako rozloučení. Protože když takový dopis dopíšu, už mě ta všestravující láska dál nestravuje. Můžu už zase v klidu snídat a nemusím dumat, jestli má on taky radši mysli než konflejky. Můžu si prospěvovat písničky o lásce a už mi nepřipadá, že je zpívám jemu. Pokud je láska posedlost, moje dopisy jsou jako exorcismus. Osvobozují mě. Nebo si to aspoň říkám. Kapitola první Josh sice chodí s Margot, ale klidně by se dalo říct, že je do něj tak trochu zamilovaná celá moje rodina. A těžko říct, kdo nejvíc. Než začal chodit s Margot, byl to prostě náš Josh. Byl s námi odjakživa. Teda, říkám odjakživa, ale není to tak docela pravda. Nastěhoval se do domu vedle nás asi před pěti lety, ale mně to připadá jako věčnost. Táta Joše zbožňuje, protože je to kluk a můj táta má kolem sebe jen samé holky. A to jako fakt. Od rána do večera je obklopený ženami. Táta je ginekolog a k tomu ještě splodil tři dcery, takže pro něj je to celý den jen holky, holky, holky. Taky má Josh rád proto, že Josh má rád komiksy a chodí s ním rybařit. Jednou nás táta zkusil taky vzít na ryby, ale já se rozbrečela, když jsem si umazala boty od bláta, Margot se rozbrečela, když jí zvlhla knížka, a Kitty se rozbrečela, protože tou dobou byla prakticky ještě mimino. Kitty, Joše, zbožňuje proto, že s ní hraje karty a nikdy ho to nenudí. Nebo se aspoň tváří, že ho to nenudí. Pořád se spolu o něco vsázejí. Když teď vyhraju, uděláš mi sendvič s burákovým máslem, s křupinkami a bez kůrek. To chce Kitty. Pak se vždycky zjistí, že burákové máslo s křupinkami nám zrovna došlo, a Josh řekne, smůla, vyber si něco jiného. Ale Kitty se na něj pověsí a tak dlouho otravuje, až nakonec Josh doběhne nějaké koupit, protože je prostě takový. Kdybych měla říct, proč ho miluje Margot, tak asi proto, že ho prostě milujeme všichni. Jsme zrovna v obýváku a Kitty si lepí obrázky psů na ohromný kus kartonu. Všude kolem jsou útržky papíru něco si pro sebe brouká a pak prohlásí. Až se mě teďka zeptá, co chci k Vánocům, tak prostě řeknu, vyber jedno z těchhle plemen a bude to v pohodě. Margot a Josh sedí na gauči a já ležím na zemi a koukám na televizi. Josh nám připravil plnou mísu popcornu a já si ji zaberu a cpu si ho po hrstech do úst. V televizi zrovna běží reklama na nějaký parfém. Dívka oblečená do zářivě fialkových šatů bez ramínek, zlátky tenčí než hedvábný papír, běží po pařížské ulici. Co bych za to dala, abych mohla být tou holkou, co v tenoučkých šatech běhá po jarní Paříži? Posadím se tak rychle, že mi zaskočí kus popcornu. Mezi záchvaty kašle se obrátím na Margot. Margot, co se takhle sejít o jarních prázdninách v Paříži? A už se v duchu vidím, jak v jedné ruce třímám pistáciovou makronku a v druhé malinovou a točím se kolem dokola. Margot se rozzáří oči. Myslíš, že by tě taťka pustil? No jasně, vždyť je to poznávání nové kultury, musí mě pustit. Ale popravdě řečeno jsem ještě nikdy nikam sama neletěla a taky jsem ještě nikdy ani nebyla mimo spojené státy. Vyzvedla by mě Margot na letišti nebo bych se musela do hostelu dostat sama? Još si asi všiml mého náhle znepokojeného výrazu. Neboj, usměje se. Tvůj taťka tě určitě pustí, když s tebou pojedu já. To mi zvedne náladu. Jasně. A budeme bydlet po hostelech a od rána do večera se spát sírem a sladkostma. A můžeme navštívit hrob Jima Morisna, přihodí Josh. A taky půjdeme do parfumérie a necháme si vyrobit voňavku na míru. Zajásám a Josh se uchechtne. Um, jsem si celkem jistý, že nechat si vyrobit voňavku na míru by stálo víc než celý týden v hostelu, krotí mě a šťouhne do Margot. Tvoje sestra trpí velikářstvím. Je z nás tří nejvíc stylová, přikývne Margot. A co já, zakňou ráky ty. Ty, odfrknu si. Ty jsi ta nejmíň stylová songovka. Každý večer div nežebrám, aby si zuměla nohy na to, že by se střeba osprchovala. Kitty zrudne a svraští obličej. O tom jsem nemluvila, ty blbou nejapnej. Mluvila jsem o té paříži. Nonchalantně mávnu rukou. Ty seš ještě na přespávání v hostelu moc malá. Kitty se převalí a vyleze si Margot do klína. I když už jí je devět a v devíti už je člověk moc velký na to, aby se dal někomu na klíně. Margot, že můžu jet taky, že jo? Možná bychom to mohli vzít jako rodinou dovolenou, sleví Margot a vlepí jí pusu na tvář. Přijedete všichni, ty a Lara Jean a taťka. Zamračím se. Takhle jsem si výlet do Paříže teda nepředstavovala. Josh přes temeno hlavy bezhlasně artikuluje. Pak to proberem. A já mu nenápadně ukážu zvednutý palec. Později téhož večera. Josh šel dávno domů. Kitty a taťka si už šli lehnout. Sedíme u stolu v kuchyni, Margot se svým počítačem a já vedle ní. Hně tu kuličky z těsta a obaluju je ve skořicovém cukru. Peču skořicové sušenky, aby mi Kitty odpustila. Když jsem ji šla uložit do postele, moje mladší sestřička se jen odvalila na druhý bok a nechtěla se mnou mluvit. Přesvědčená, že se ji snažím vyšoupnout z výletu do Paříže. Nechám jí skořicové sušenky na nočním stolku hned vedle polštáře, aby ji ráno po probuzení hned přivítala jejich čerstvá vůně. Margot je podezřele sticha. Pak najednou z ničeho nic zvedne hlavu od klávesnice a prohlásí Rozešla jsem se s Joshem dneska po večeři. Kulička těsta, kterou jsem zrovna hnětla, mi vypadne z prstů a přistane přímo v míse se skořicovým cukrem. Víš co, už bylo na čase. Pokračuje. Nemá zarudlé oči, takže nejspíš nebrečela. Hlas má klidný a pevný. Kdyby se na ní někdo jen tak podíval, řekl by si, že je úplně v pohodě. Protože Margot je vždycky v pohodě, i když není. Nechápu, proč jste se museli rozcházet, namítnu. To, že jdeš na vejšku, ještě neznamená, že se musíte rozejít. Lá jdu na vejšku ve Skotsku ne tady ve vedlejším městě. St. Andrews je přes šest tisíc kilometrů daleko. Pošoupne si brýle na nose. Tak k čemu by to bylo? Nemůžu uvěřit, že si něco takového fakt myslí. Jak k čemu? Vždyť je to Josh? Tak jak Josh miluje tebe, ještě nikdy žádný kluk žádnou holku nemiloval. Margot obrátí oči v sloup. Myslí si, že to moc dramatizuju, ale tak to není. Je to pravda. Josh Margot opravdu miluje strašně moc. Nikdy by se na jinou holku ani nepodíval. Víš, co mi jednou řekla mamka? Ozve se Margot nakonec. Co? Na chvíli Joše úplně pustím z hlavy, protože ať se děje cokoliv, i když se s Margot hádáme, nebo i kdyby mě zrovna mělo srazit auto, vždycky všeho nechám a poslouchám, když se mluví o mamce. Chci mít stejné vzpomínky, vybavovat si stejné detaily jako Margot. I tak jsem na tom líp než Kitty. Kitty na mamku nemá žádné vzpomínky, kromě těch, co jsme jí vyprávěli. Ale vyprávěli jsme jí tolik věcí a historek, že teď už to jsou i její vzpomínky. Pamatujete si, jak tenkrát začne vždycky a pak vypráví, jako by tehdy nebyla Mimino, ale doopravdy si to pamatovala. Řekla mi, abych na vejšku šla svobodná, bez kluka. Říkala, že nechce, abych byla ta holka, co brečí do telefonu a říká věcem mné místo, aby říkala ano. Skocko je pro Margot ano. Bezmyšlenkovitě si naberu hrudku těsta a nacpusy ji do pusy. Neměla by jíst syrový těsto, napomene mě Margot. Nevšímám si ji. Josh by ti přece nikdy v ničem nebránil, Takovej není. Pamatuješ, jak se rozhodla kandidovat na předsedkyni studentské rady a Jošti ti pomáhal s kampaní? Je to tvůj největší fanda. Margot svěsí koutky úst a já vstanu a obejmuji. Margot zakloní hlavu a usměje se. Jsem v pohodě. Řekne, ale není. Já vím, že není. Ještě není pozdě. Můžeš za ní mít hned teď a říct mu, že jsi to rozmyslela. Margot zavrtí hlavou. Už je povšem Larodžín. Vysmekne se z mého obětí a zavře notebook. Kdy budeš mít upečenou první várku? Mám hlad. Mrknu na minutku, co máme jako magnet přidělanou na lednici. Za čtyři minuty. Znovu se posadím. Je mi jedno, co tvrdíš, Margot. Vy dva jste spolu ještě neskončili. Na toho miluješ až moc. Margot znovu zavrtí hlavou. Laro začne takovým tím svým trpělivým hlasem, jako bych byla jen malý fracek a ona aspoň čtyřicetiletá moudrá žena. Zamává jí pod nosem vrchovatou lžící těsta a Margot zaváhá a pak otevře pusu. Strčí jí lžíci do úst, jako bych krmila Miminko. Jen počkej. Uvidíš, že za den, maximálně za dva, budete s Joshem zase spolu ale už když to říkám, je mi jasné, že to není pravda. Margot není ten typ holky, co by se s klukem rozcházela a zase scházela jen tak z rozmaru. Jakmile se jednou rozhodne, už jí nic nezvyklá. Žádné kroužení kolem horké kaše, žádná lítost. Přesně jak to říkala. Když je po všem, je prostě po všem. Přála bych si, a tahle myšlenka mě napadá neustále, tak často, že už to radši ani nepočítám, být víc jako Margot. Protože mi občas připadá, že já nikdy nedokážu říct tak a je konec. Později, když už mám umyté nádobí a talíř se sušenkami trůní vedle kytý na polštáře, se konečně vytratím do svého pokoje. Ani nerosvítím. Jdu k oknu. Světlo u Joše v pokoji ještě nezhaslo.